Tak, ahoj ještě jednou dneska. Tohle je druhá část vlastně našeho povídání, kdy v té první části jsme si povídali něco o tom, jak by to mohlo vypadat, až se jednou vydáme na Mars. Kdybyste chtěli, tak někde tady na profilu Akademie věd je starší odkaz a můžete se na tohleto video podívat. Já jsem vás na konci toho prvního videa vlastně vybídl, že kdo chcete, tak se prosím, když tak, zeptejte na vaše otázky v komentářích, zeptejte se na to, co vás zajímá a co vás trápí. A já se teď v následující, řekněme, půl hodině, možná 40 minutách, pokusím na vaše dotazy postupně odpovídat. Tak, já si takhle dovolím jenom chvilku tady přepnout okno a začít hledat vlastně došly dotazy. Tak první poslala paní Pavla Lizuchová, ta ten dotaz zní, že syn se ptá, co byste udělal na Marsu, kdybyste měl vlastní volbu. Jak byste tam vlastně žil, ne co druzí vysvětlují, ale přímo konkrétně vy. Tak děkuji za tenhle ten dotaz. Já se přiznám, je to samozřejmě trochu zvláštní, protože jsem člověk, který se výzkumem Marsu věnuje. Nicméně zcela upřímně vám řeknu, že já bych na Mars letět nechtěl. Planeta Mars není úplně hostinné místo. Skutečně, když člověk, který tam zavítá, tak docela dost bude riskovat. Máme před sebou celou řadu vlastně nebezpečí, ať už je to vysoká radiace, ať už jsou to toxické látky na povrchu, ať už je to vlastně extrémní odloučenost od zbytku Země. Tak tohle to jsou všechny důvody, které mě vždycky vlastně vedou k tomu, že bych se na Mars podívat úplně nechtěl. Já mám tady rodinu, mám tady dvě malé děti, se kterými rád trávím čas a vlastně cesta na Mars pro vás je minimálně 2 roky. Jo, nedá se to zkrátit, nedá se to urychlit. Takže to znamená, že kdokoliv bude chtít letět na Mars, tak vyjma toho, že prostě riskuje to, že se mu může cestou něco stát, tak současně vlastně říká, dobře, já tady chci opustit svůj pozemský život na 2 roky. Takže já tuhle tu otázku řeknu, nebo odpovím tímhle tím způsobem, že já bych jako na Mars. Tak, další otázka tu poslal David Píša. Kolik ledu by muselo být pod povrchem Marsu, aby se dal vytvořit jeho odpařením uzavřený vodní cyklus jako na Zemi? Je tohle čistě hypotetická situace, nebo se dá vůbec uvažovat? Tak, ta odpověď je vlastně taková, že my, co bychom museli udělat, tak vlastně bychom nutně nemuseli odpařovat vodu, ale museli bychom nějakým způsobem zvýšit atmosférický tlak Marsu. Co to znamená? Dneska máte na většině povrchu Marsu tlak natolik nízký, že vlastně neumožňuje přítomnost kapalné vody. Ten tlak tam dosahuje v průměru 7 milibarů. Samozřejmě strašně záleží, kde se nacházíte, protože na Marsu máte velice vysoké hory, kde ten atmosférický tlak velice klesá, kde můžete mít vlastně třeba mnohem menší, já teď přemýšlím, kolik je to správné číslo, jestli jsou 3 nebo 4 milibary. Naopak můžete mít oblasti, které jsou vlastně velice nízko, které tvoří velké deprese, tam ten atmosférický tlak je v současnosti dokonce natolik velký, že kdybyste tam vylili skleničku kapalné vody, tak ta kapalná voda tam zůstane. Jo? Bude tam prostě kapalná, nezačne se okamžitě vlastně vařit a vypařovat pryč. Kolik tak téhle vody bychom museli dostat, to je strašně těžký říct. Nicméně ze Země víme, že existují lepší plyny, které můžete uvolňovat do atmosféry, a čímž ji následně začnete zahřívat. Jo? Tohle to je vlastně, jak my způsobujeme na Zemi globální změnu klimatu, že do atmosféry vysíláme velké množství plynů, které právě mají větší takzvaně ohřívací potenciál než vodní pára nebo než oxid uhličitý a jsou schopní tu atmosféru poměrně výrazně zahřívat. Takže kdybychom se někdy rozhodli tohle to vlastně udělat, tak nejsnazší je na povrchu Marsu postavit nějaké továrny, které budou sválně do atmosféry chrlit tyhle ty zvláštní látky, které budou významně ohřívat vlastně atmosféru Marsu. Další dotaz. Jakým způsobem budou chráněni před radiací kosmonauti nebo astronauti cestou na Mars? Ptá se Vojtěch Hlavička. Dokud nevymyslíme nějakou skutečně revoluční technologii v podobě nějakého třeba extrémně silného magnetu, který bude schopen poskytovat umělé magnetické pole chránící tu posádku, tak se zdá, že dneska nejlepší cestou je postavit
kosmickou loď, okolo které vlastně postavíme velké nádrže na vodu. Tahle ta voda je totiž schopná vlastně zabraňovat průchodu části radioaktivního záření a tím chránit posádku, která se k Marsu vydá. Nicméně tahle ta ochrana není stoprocentní, protože stále částic vysoko energetických má schopnost tuhletou ochranou proniknout a proto se předpokládá, že v té kosmické lodě budeme muset postavit nějakou menší místnost, která bude mít mnohem lepší stínění, vlastně, že se k tomu použije nějaký prvek, například třeba olovo, které má ještě lepší schopnost do procházející záření zachytávat. Nicméně tohle to jsou zatím všechno, řekněme, teoretické úvahy. Nikdo se o nic takového zatím nikdy v reálu ve vesmíru nepokusil, takže jsou to zatím pouze neodzkoušené vlastně koncepty. Tak, Vojta Smítka, přemýšlel jsem, jestli by šlo poslat na pol Marsu nějaké zařízení, které by rozehřálo část ledu a udržovalo příznivé podmínky pro primitivní organismy, které by pomocí fotosyntézy zvětšily procento kyslíku v atmosféře a člověk by mohl na povrchu Marsu přežít snadně. Děkuji, Jirka, 12 let. V obecné rovině samozřejmě takové zařízení by určitě šlo zkonstruovat, že bychom udělali nějaký zdroj tepla. Například bychom mohli, že jo, do blízkosti jižního pólu umístit větrníky, protože tam vane vítr, ty by točili vrtulí a ten pohyb bychom převáděli na teplo. A dohromady bychom tam s tím mohli vysadit nějaké bakterie, nebo bychom mohli vymyslet nějaký jiný mechanismus. Tohle to jako v obecné rovině ano. Druhá možnost je ta, že bychom si řekli, dobře, pojďme využít pokroku vlastně v biologii, a můžeme se pokusit třeba i vytvořit geneticky modifikovaný organismus, který by potenciálně byl schopen vlastně přežívat už v dnešních podmínkách Marsu. My dneska tu technologii máme k dispozici a je vlastně na dohodě lidstva nebo vlastně nějaké organizace, která by to zastřešovala, jestli takovouhle cestou chceme jít. Je to extrémně kontroverzní cesta, je to extrémně vlastně jakoby nebezpečná cesta, protože zatím tuhle tu technologii my máme, ale neznáme úplně přesně, kam nás může potenciálně dovést. Nicméně tadyhle se nabízí vyšší otázka, jestli tohle je něco, co my jako lidstvo vlastně teďkom chceme udělat. Jo? Jestli máme právo vlastně začít přetvářet nějakou jinou planetu k obrazu svému. Tadyhle totiž ta odpověď je trošku složitá v tom, že my stále nevíme, jestli na Marsu někde se nenachází život. My dneska víme, že se na povrchu Marsu nenachází život tak, jak ho známe ze Země, ve smyslu nějakých vyšších organismů, vyšších rostlin nebo vyšších zvířat. Ale co nevíme, tak nevíme, jestli se někde nenachází nějaká jednoduchá forma života, ať už na povrchu, nebo například i někde pod povrchem Marsu. Na Zemi třeba víme, že se jednoduché organismy nachází vlastně v zemské kůře, přibližně do hloubky několika kilometrů. Jestli teď si dobře vybavuju to číslo, našli jsme některé organismy žijící v hloubce až 5 kilometrů pod zemským povrchem. A my vlastně nemůžeme vyloučit, že podobná situace není na Marsu. A teď prosím, neberte to tak, že Brož říká z geofyzikálního ústavu, že na Marsu máme život, to rozhodně ne. Já pouze říkám, že ta možnost tady teoretická je. A tenhle ten moment je vlastně jakoby otázkou, když my nevíme, jestli na Marsu je život nebo není, jestli vůbec máme právo ho potenciálně vlastně osídlit pozemským životem. Protože jakmile tam ten pozemský život jednou vyšleme, tak dojde k tomu, že vlastně ten marsovský život můžeme zničit. Jo? A předtím, asi než se jako rozhodneme k tomu, že tohle to je ta cesta, kterou bychom chtěli jít, tak bychom měli si být více jisti, že na Marsu se třeba případně žádný život nenachází. Tak Martin Power, respektive Claudia Powerová, ta se ptá, má dva dotazy. Pokud by se lidstvo přestěhovalo na Mars, co bude se Zemí? A kdybychom se stěhovali, co bude se zvířaty? Předem děkuji a těším se na další stream. Tak tohle je zajímavá otázka. Samozřejmě, kdybychom měli nějakou technologii, kterou teda opět my nemáme, a byli jsme schopni přestěhovat celé lidstvo na povrch Marsu, tak je otázkou, co by se stalo ze Zemí. Zase tohle je taková hodně jako filozofická otázka.
Mohli bychom třeba říct, dobře, pojďme prohlásit celou zemi za obrovskou rezervaci a vlastně ponechme ji přírodě. Tohle je ale samozřejmě scénář, který se neúplně stane, protože dopravit všechny lidi na Mars není úplně reálný. A za další, na Marsu vlastně, jak jsme si už řekli, se nedá úplně dobře žít. Je mnohem lepší žít na naší planetě a chovat se k ní nějakým rozumným způsobem, aby jsme ji úplně nezničili, než se stěhovat na planetu jinou. Tak co by bylo se zvířaty? Kdyby lidstvo teďkom zmizelo, dá se předpokládat, že vlastně celá řada druhů začne naspět opanovávat to prostředí, ze kterého vlastně člověk svojí činností, ať už je to zemědělství nebo třeba výstavbou měst, urbanizací, ty organismy vlastně postupně vytlačil pryč, takže bychom byli asi svědky toho, že by zase postupně začaly zarůstat města, vlci by se začaly šířit zpátky do krajiny, medvědi by se rozšířili, jo, zase by došlo k tomu, že celá ta řada druhů by najednou začala tyhle ty uvolněné prostory zaplňovat. Tak, Leona Matušková má dotaz od dětí. Peťa 8 let se ptá, je pravda, že dřív vypadal Mars stejně jako dnes ze Země? A dá se na Marsu zapálit oheň? Tak, Mars rozhodně dříve vypadal jinak. Když se podíváte dneska na mapu Marsu, tak si můžete všimnout, že na celé řadě míst se nachází koryta, která velice dobře odpovídají korytům, které známe ze Země, které vytváří tekoucí řeky. Když budete tyhle ty koryta sledovat a půjdete proti proudu těchto koryt, tak dokonce častokrát najdete, že oni se takhle větví a zase se větví, což napovídá, že se zbíhaly malinkatý stroužky a postupně se spojovaly do většího a většího toku. O čem tohle to svědčí? Že ta voda, která vlastně těmahle korytama proudila, musela přijít z atmosféry, musela spadnout ze zhora dolů. Na Marsu tak, kdysi dávno buď pršelo, anebo sněžilo. My nevíme dneska, jak dlouho tahle ta doba, kdy vlastně Mars byl teplejší a vlhčí, trvala a je to vlastně předmětem velice velkého množství vědců a vědkyň, protože se snaží přesně tohleto zjistit. My bychom strašně rádi věděli, jestli Mars byl po většinu svého života, který je přibližně 4,5 miliardy let, jestli byl po většinu téhleté doby stejně jako dnes, tedy suchý a studený, a nebo jestli tam byla nějaká delší část, kdy byl takzvaně mokrý a teplý. Zatím se zdá, že bohužel, nebo bohužel pro lidstvo, většina té doby byla pravděpodobně suchá a studená. Nicméně, jak říkám, tohleto je založeno na současném stupni poznání, třeba se někdy dobereme nějakých dalších fascinujících objevů, které vlastně tenhle ten pohled třeba nějakým způsobem změní. A Linda 7 let, ta se ptala, proč je Mars červený? Proč je Mars červený? U Marsu totiž došlo k tomu, že Mars vlastně zreznul. Na povrchu Marsu se nachází spoustu železa, to je tam vlastně v podobě toho prachu, který tam je, a jelikož se tam nachází nějaké malé množství kyslíku, tak vlastně tohleto železo se dává do chemické reakce a způsobuje vám, že vlastně zrezne. Je to stejný, jako když máte před barákem třeba plot, nebo půjdete po mostě a všimnete si, že ten most rezne, tak kdybyste najednou vzali celou planetu a nechali ji takhle zreznout, tak je to vlastně důvod, proč je Mars červený. A ještě tady koukám doplňující dotaz obě děti, kdy jste našel Lego figurky kosmonautů a základy na Marsu. Základnu na Marsu mi postavil syn a Lego figurky kosmonautů, ty se přiznám, že mám ze svého dětství, když my jsme si ještě s bráchou v mých 10 letech hráli s Legem, tak tohle to byla vlastně jedna z figurek, kterou jsme dostali od mých rodičů, který jsme teď teda předali mým dětem. Silva Dobalová, respektive její syn David, 10 let se ptá, nebo říká, je to pěkné, zajímá nás a já jsem přišel na to, jak vytvořit portál. Tím portálem by se dalo dostat na Mars i vrátit. Portál by byl drobná černá díra. Myslíte si, že by to fungovalo? Super. Jestli se ti podařilo takovou technologii objevit, prosím, dej mi vědět. Já bych strašně rád tohleto využil, protože kdybychom měli možnost na Mars zaskočit na 3 hodiny, 5 hodin, 10 hodin, portálem tam a zpátky, hnedka bych se tam šel kouknout. Jo, jak jsem na začátku říkal, že bych nechtěl, tak v tomhle případě bych chtěl. Nicméně dneska zatím nemáme
žádnou takovouhle fascinující science fiction technologii, která by nám umožňovala skákat napříč vesmírem. To jediné, co máme, tak jsou vlastně rakety, respektive pak kosmické sondy, které na jednu stranu, když se podíváte jako z pohledu nás pozemšťanů, tak cestují po vesmíru strašně rychle, nicméně z pohledu vesmíru nebo velikosti sluneční soustavy cestují vlastně strašně pomalu. Jak jsem říkal na začátku, cesta na Mars sondám trvá zpravidla několik měsíců až třeba rok, záleží na tom, jak kolik paliva jsou inženýři ochotni investovat do toho přeletu. Takže jo, bohužel tahle ta technologie by tam byla skvělá, ale zatím ji rozhodně nemáme. Matěj Kadela, ten se ptá, jsou stále snahy najít vůbec nějaký mikrobiální život na Marsu, ať ještě živý nebo jen pozůstatky z minulosti? A pokud ano, tak jak je to s problematikou zanesení pozemského života na ostatní planety u Marsu? Protože není možné vyčistit sondy úplně, aby na nich nezůstalo nic živého. U všech vesmírných objektů, které potenciálně mohou mít život, se klade důraz, aby jsme je tam nezanesli a tím neohrozili tamní život. Platí tohle stále ještě u Marsu, nebo už se to riziko neřeší? U Marsu se vlastně tohleto riziko řeší, dá se říct, úplně ze všeho nejvíc. Je to dáno tím, že my na Mars posíláme největší množství sond, řada těch sond na povrchu Marsu přistává a z toho množství objevů, které o rudé planetě máme, tak se vlastně stále více a více domníváme, že na Marsu se nachází prostředí, nebo se historicky nacházela, která by mohla být potenciálně pro život tak, jak ho známe ze Země, vlastně příhodná. Ať už se jedná například o hydrotermální vřídla, což jsou místa, kde vám na povrch proudí vlastně zahřátá voda, bohatá na spoustu minerálních látek, tak tohle to jsou třeba oblasti, kde by život mohl být. V tom dotazu je úplně správná věc. My máme problém v tom, že neexistuje nic jako 100% sterilizace. Každá sonda, kterou my do vesmíru vyšleme, tak ať se snažíme sebe víc, tak si na sobě veze určité množství cestovatelů. Jsou tam malinkatý pozemský mikroby, kterých nejsme schopni se žádnou vlastně sterilizační metodou zbavit. A tohle to se pak odráží v tom, že některé sondy nebo sondy, které operují na povrchu Marsu, tak mají například zakázáno jet do těch nejzajímavějších oblastí, protože právě máme strach, že by tam třeba mikrobiální život mohl existovat a že by jsme ho potenciálně mohli vlastně zničit tím, že tam přivezeme život pozemský. Na druhou stranu, a to je dobrý si říct, my na Zemi máme meteority, které sem přiletěly z Marsu. Příroda sama i bez člověka je tak schopná vysílat hmotu nebo úlomky hornin z jedné planety na druhou. Je mnohem snazší to udělat z Marsu na Zem, než ze Zem. My nemůžeme vyloučit, že tahle ta cesta je oboustranná. Co to znamená? Že historicky existuje poměrně jako vysoká šance, buďme v tomhle tom takhle stále otevření, k tomu, že prostě ten materiál mezi jednou planetou a druhou byl přenesen. A my nemůžeme vyloučit, že vlastně v rámci tadyhle toho letícího vesmírného kamene, vystřeleného z jedné planety na druhou, že se nějaký organický materiál nebo třeba živý organismus nepřenesl z jedného tělesa na druhý. Ještě bych měl vysvětlit, jak vlastně tadyhle tomu přenosu dochází. Dochází k němu tehdy, když máte povrch planety a vám přiletí nějaký asteroid, nějaký jiný kus kamene napálí do toho povrchu a vlastně během toho dopadu vám to vystříkne ten okolní materiál a část z něho, když letí dostatečně rychle, tak uletí do okolního vesmíru. Kdybyste si to chtěli vyzkoušet, až pojedete příště na pískoviště nebo budete třeba večer ve vaně, dejte do té vody pěstí a v ten moment uvidíte, jak to všechno vystříkne do okolí. Když do ní dáte dostatečně velkou ránu, rodiče vás nepochválí, ale ta voda rozhodně vystříkne mimo vanu. Takže tohle je cesta, jak si to můžete představit. Tak, co máme tady dál? Tak, pardon. Petra Chvílová, Krucilová, se ptá zase na Ríšu, z čeho se skládá Mars a je na Marsu voda. Mars se skládá ze stejných hornin, jako se skládá naše Země. Respektive převážně.
Když byste skráčeli po povrchu Marsu, tak byste velice hojně všude nacházeli vlastně prach, který, jak jsme si řekli, je v podstatě oxid železa. Dále se tam nachází ve velice hojné míře černá ošklivá hornina, která se jmenuje odborně bazalt, český znáte jako čedič. Je to hornina, se kterou se můžete v Čechách setkat třeba v Českém středohoří, nebo třeba celý, kdybyste jeli na ostrov Island, tak valná většina Islandu je z této horniny stvořená, nebo třeba Havaj. Výjima tadyhle toho, výjima tyhletý sopečný horniny, tak se tam pak nachází celá řada vlastně přeměněných hornin, takzvaně metamorfovaných, sedimentárních hornin. Je to dáno tím, že na Marsu výjima té sopečné činnosti vlastně docházelo k přeměně hornin vlivem tepla i k přenosu vlastně vlivem třeba vody nebo větru. Kdybyste šli dál a nechodili pouze po povrchu Marsu, tak byste zjistili, že vlastně uvnitř Marsu máme s největší pravděpodobností nějaké menší na železo bohaté jádro, nad tím se nachází plášť tvořený z vlastně z hornin, ze kterých se tvoří i zemský plášť. Skutečně mezi Marsem a Zemí potom v tom horninovém složení není zas tak velký rozdíl. Proč to tak je? Protože Merkur, Venuše, Země, Mars vznikly z podobných vlastně základních stavebních bloků. Z těch planetesimál nebo z těch kusů kamenů, které na začátku lítaly v naší sluneční soustavě, srážely se a vytvářely vlastně tyhle kamenité planety. A druhá část toho dotazu byla, je na Marsu voda? Je. Na Marsu je spousty vody. Ono popravdě asi na to narazíme ještě v nějakých dalších dotazech. Když se podíváte na Mars, já pardon, kdybyste se takhle vzali, že tohle to je Mars, tak tady nahoře a dole se nachází na Marsu polární čepičky. Ty polární čepičky jsou vlastně obrovské vrstvy tvořené naakumulovaným ledem, s tím, že ta severní je tvořená převážně vodním ledem, ta jižní je tvořená převážně suchým ledem, což je oxid uhličitý v pevné fázi. Výjima těchto polárních čepiček, ale vidíte, že voda nebo vodní led, respektive voda, pardon, se tam nenachází asi nikde na povrchu v kapalném stavu, ale pouze v pevném stavu, tak ji vidíte i rozmístěnou vlastně lehce pod povrchem. Když jsme tam jednou vyslali sondu Phoenix, která přistála v severních nížinách Marsu, tak ona přistála, měla takovou lopatku, hrábla s ní do okolní krajiny nebo do okolního, do toho místa, kde přistála a obnažila ty horniny a zjistila, že pod nima se nachází vlastně vodní led. Jo, takže vodní led je tam na spoustě míst. Zdá se, že kdybychom měli nějakou možnost rozstavit všechen vodní led, který vidíme na povrchu, tak by to udělalo vlastně vrstvu na celé planetě, která by měla tloušťku 30 metrů. Nicméně tohle to neznamená, že to je voda všechna. Proč? Protože další celá řada vědeckých objevů naznačuje, že vodní led se nenachází pouze na povrchu, ale nachází se i pod povrchem. A tady nevíme, do jaké hloubky. Možná do hloubky 1 kilometru, možná do hloubky 4 kilometrů. Co to znamená? Že vlastně pod povrchem Marsu se skutečně může nacházet obrovské, velice enormní množství vody, který kdybychom měli možnost nějakým způsobem rozstavit a dostat na povrch, tak by vytvořili vlastně globální vrstvu o mocnosti několika seti metrů. Takže na Marsu je vody obrovitánská zásoba, což je samozřejmě skvělý, protože když bychom chtěli někdy na Mars letět, tak voda je něco, co člověk ke svému životu potřebuje. Potřebují to i teda všechny další organismy, které my tady ze Země známe. A navíc voda se dá poměrně jednoduše chemickou reakcí rozbít na dvě molekuly. Dá se rozbít na molekulu vodíku a na molekulu kyslíku. Molekula kyslíku je něco, co je super, protože my to potřebujeme k našemu dýchání. V tím pádem se řeší problém, kde na Marsu vzít kyslík, který potřebujeme k dýchání. A za další, vodík je vlastně skvělý palivo. Jestli jste slyšeli, že někdo chce vyrábět vodíková auta nebo auta poháněná na vodík, tak tohle je přesně ten samý prvek, který vlastně my chceme používat jako zdroj energie. Takže když byste štěpili vodu na povrchu Marsu, tak byste mohli získávat vlastně vodík a kyslík, což jsou dvě velice důležité látky pro nás.
Lucie Škarková se ptá, kdyby byly na Marsu ty tunely, tak kolik obyvatel se dokáže na Mars vejít? Tohle je strašně těžká otázka. Z toho důvodu, že my vlastně nevíme, kolik lávových tunelů, teda těch tunelů, které vznikly přírodním procesem, se na povrchu Marsu nachází. My víme, že tam jsou, protože se pár jich podařilo objevit. Nicméně nevíme, kolik jich je tam jako vlastně v celku. My samozřejmě máme možnost je kopat, stejně jako máme možnost kopat metro nebo jiné tunely. A v ten moment, vy můžete to množství nebo tu kapacitu vlastně jako docela významně navyšovat. Byli bychom schopni tam přemístit všech 7 miliard lidí? Přiznám se, že nevím. Nedokážu si to asi logisticky představit. Vemte si jenom dneska, kdybyste chtěli třeba evakuovat celé Brno, což je, jestli se nepletu, nějakých 300 tisíc obyvatel, no možná víc, pardon, já teď jsem si vzal příklad, který přesně nevím z hlavy, to se omlouvám. Nicméně tady by to vlastně bylo jako docela náročné. A vemte si, že tady na Zemi máte všechno k dispozici. A teď si vemte, že se budete snažit dostat takhle 300 tisíc lidí na Mars, takže to je jako docela výzva. Tak, Vincent se ptá, proč na Marsu není atmosféra a proč tam neprší? Proč to tam je oranžový a chtěl byste se přesouvat na Mars? Tak jo. Proč je oranžový, to už jsme si zodpověděli. Je to dáno teda tím, že tam je vlastně zoxidovaný železo. Chtěl bych být na Mars? Nechtěl. Proč tam neprší? Neprší tam kvůli tomu, že na Marsu je extrémně tenká atmosféra. Tím teda odpovím tu první část té otázky, proč na Marsu není atmosféra. Na Marsu je atmosféra, ale je mnohem tenčí, než je na povrchu, než omlouvám se, než je na Zemi. Proč to tak je? Tady musíme jít vlastně do vysvětlení toho, kde je jeden z obrovských rozdílů mezi Zemí a Marsem. Země má vlastní magnetické pole, Mars nemá vlastní magnetické pole. Co to znamená? Že kdykoliv Slunce vyšle sluneční vítr, vysoce energetické částice, tak v případě Země nás to magnetické pole před nima chrání. To magnetické pole je schopné je odklonit, proto vidíme polární záře v oblasti pólů, a vlastně chrání tu atmosféru, ten plyn, který tam je před tím, aby ta částice, ta letící částice nabourala do té molekuly v té atmosféře a nějakým způsobem ji pozměnila. A tohle ale se u Marsu neděje. Mars nemá tenhle ten ochranný štít v podobě magnetického pole. A v ten moment tyhle ty rychle letící částice jsou schopný vlastně bourat do molekul plynu, který se v atmosféře nachází. K čemu pak dochází? Tyhle ty molekuly jsou vlastně roztržený na dva kousky. Když byste si představili, že tohle je molekula, přiletí ta částice, nabourá do toho, tak se stane, že se takhle rozpojí. A teďkom, asi si dokážete představit, že takhle dohromady, když to mám spojený, tak to váží víc, než když to mám takhle samostatně. Každá ta část teďkom je vlastně lehčí, nebo pardon, má menší váhu, než je to dohromady. Jo. A v ten moment si vemte, že Mars, jelikož je menší, tak má i menší gravitaci. To znamená, že on, že vám stačí menší rychlost na to, abyste prchli. A v ten moment, když máte najednou takhle lehčí věc, tak ta nízká gravitace není schopná jí zadržet a ona začne utíkat a uteče vám do okolního vesmíru. A tohle to je vlastně extrémně efektivní způsob, jak Mars dopadající sluneční záření vlastně vystřeluje částice jeho atmosféry pryč a ty lítají do okolního vesmíru a Mars tak neustále ztrácí vlastně atmosféru. A on už ji ztratil natolik, že právě nemůže v atmosféře existovat kapalná voda, respektive nemůže existovat v atmosféře na povrchu. A tím se dostáváme k té odpovědi, proč na Marsu neprší? Protože ta atmosféra díky tadyhle tomu složitému procesu, který jsem teď popsal, vlastně neumožňuje tu stabilitu, tu existenci té kapalné vody. Tak pardon, doufám, že jsem tohle vysvětlil aspoň trochu jasně, protože přece jen tady už jsme šli do třech docela složitých procesů. Kolik krtků bychom potřebovali k obydlení zimová? To se přiznám, že netuším. Ale důležitější by byl asi žížaly. Nicméně dávám tip, sválně, až skončí tahle ta přednáška. Zkuste si vygooglit nějaká videa, asi budou hlavně v angličtině, jak žížaly změnily Severní Ameriku.
Předtím, než tam přijeli evropští kolonizátoři, tak vlastně v Severní Americe se nenacházely žížaly a tím, jak je tam vysadili, tak začali docela dramaticky měnit tamnější ekosystémy, úplně mění druhovou skladbu, lesy, všechno. A je to jako docela hezká ukázka toho, jak takhle malinkatý zvířátka jsou schopní přeměňovat vlastně celý kontinenty. Díky, líbilo se, vzkazuje David 4 roky a už vysypal Lego. Super, tohle to bych chtěl říct, jestli jste dneska někdo, prosím, prosím, postavili jakýkoliv model z Lega, raketu, kosmickou loď, stanici, prosím, udělejte nám fotku, dejte ji do komentáře, použijte na to hashtag Věda na doma. Strašně rádi bychom pak na konci tadyhle té série, až skončí všechen tenhle blázinec, co je venku, tak bychom strašně rádi měli pak nějakou galerii plnou fotek vlastně výtvorů dětí i jejich rodičů, který vytvořili vlastně v rámci takhle těch vzdělávacích videí, které se budeme snažit nějak pravidelně vytvářet. Existoval na Marsu život? Nevíme. Budeme to někdy vědět? Nevím. Kdybyste chtěli, sválně pak někdy zkuste vygooglit informaci o meteoritu ALH, a pak je nějakých spousta čísel, něco 0001, něco, pardon, já si to číslo nepamatuju, za to se omlouvám. Nicméně tohle je strašně slavný meteorit z Marsu. Proč je slavný? Protože tenhle ten meteorit má v sobě takový malinkatý trubičky, o kterých si část vědců a vědkyň myslí, že by mohly vzniknout vlastně činností nějakých organismů, protože víme, že podobné útvary na Zemi živý organismy vytváří. Nicméně problematicky je to, že podobné útvary můžou vzniknout i neživými procesy, geologie je dokáže udělat, takže my nejsme schopni vlastně na základě současných technologií a současného stupně poznání rozsoudit, jestli tyhle ty trubičky jsou nebo nejsou tvořený životem. Jonáš 8 let, jak dostat na Mars kyslík? Tohle jsem vlastně odpověděl před chvilkou. Na Mars můžeme dostat kyslík, takže budeme rozbíjet vodu a vznikne vám vodík a kyslík. Tak, ještě jsou tady nějaké dotazy? Myslíte si, že budeme žít na Marsu, dámy a pánové, Krištof Sudnička? Já si myslím, že jednou ano. Bude to v nějaké blízké budoucnosti? Strašně těžko říct. Od 70. let slýcháme od vlastně vrcholných politiků a političek to, že na Mars poletíme za jednu generaci, přibližně za 20-30 let. Od 70. let to zní stále, když se zeptáte dneska v NASA, kdy poletíme na Mars, tak vám řeknou, že tam pravděpodobně poletíme za 20 let. Takže v tomhle jsme se nějak jako moc daleko neposunuli. Na druhou stranu, dneska jsme technologicky určitě připravenější letět na Mars, než jsme byli před 50-60. V tomhletom opět je strašně skvělý sledovat aktivity soukromé firmy SpaceX nebo Blue Origin, kteří se snaží vytvořit vlastně raketu, která dokáže vletět do vesmíru, přistát zpátky na Zem, my ji pak můžeme natankovat a vyslat do vesmíru znova. V ten moment my nebudeme muset platit tak velký náklady na starty raket, zlevní se přístup do vesmíru a třeba právě díky tomu budeme schopni postavit tu obrovskou kosmickou loď, kterou budeme potřebovat k letu na Mars. Myslím si tak, že žijeme fakt jako ve fascinující době, kdy se toho spousty děje, a teď nemyslím teda to, co se děje zrovna v tenhle ten týden nebo v těch následujících týdnech, ale na poli kosmonautiky a dobývání vesmíru se nám teď otvírají vlastně dveře fakt jako do kořán. To je něco, co tady historicky nebylo. Můžou na Mars letět děti a kolik by sebou museli mít jídla? Teoreticky na Mars může letět kdokoliv. Prakticky bude snaha ty první lidi, který budeme na Mars vysílat, aby to byli lidi 50+, aby to byli lidi vlastně 50 let a starší. Je to dáno tím, že jak jsem zmiňoval, kosmická radiace může způsobit spoustu vážných nemocí a můžou třeba způsobit i to, že vlastně člověk, který tam poletí, třeba nebude pak už schopen mít děti, takže bude snaha, aby ta první posádka nebo ty první posádky, které tam poletí, aby to byly lidi, kteří už děti mají a u kterých je vlastně ta šance, že se něco vážného stane menší. Pardon, ještě tam byl jeden dotaz, a kolik by sebou museli mít jídla? Přiznám se, že tohle si přesně nepamatuju. Třeba na tuhle tu otázku odpoví Honza Lukaštěvič v jedné ze svých přednášek, který budou, podle mě, Honza bude streamovat v pátek, ale matně si myslím, že člověk za den sní možná kilo, kilo a půl jídla, ne? Jo, asi jo. Takže když to vynásobíme dvouma lety, tak bychom se jako dostali fakt jako na docela vysoký čísla.
Tak, nás by zajímalo, a tak Anna Kšírová se ptá, jestli je jednodušší kolonizovat Mars nebo Měsíc. Opravdu je snažší kolonizovat Mars než Měsíc. Proč? Protože Měsíc nemá vůbec žádnou atmosféru, takže na jeho povrchu jste vlastně jako nechráněni, nejenom před dopadající kosmickou radiací, ale i před dopadajícími mikrometeority. Měsíc má mnohem menší zásoby vodního ledu, takže v ten moment je mnohem snažší něco dělat na Marsu než na Měsíci. Samozřejmě Měsíc na druhou stranu je blíž, takže je snažší vysílat náklad ze Země na Měsíc, než ho dopravovat na Mars, ale Mars jako takový je v celé sluneční soustavě vlastně tou druhou nejlepší planetou, kde by člověk, nebo jakýmkoliv jiným tělesem, kde by člověk mohl žít. Tím prvním je totiž naše Země. A to jsou podle mě všechny dotazy tady z Facebooku. A ještě kouknu na Twitter, ten tady taky vím, že tam ještě minimálně jeden dotaz byl. A na Twitteru to vypadá, takže tady je dotaz. Zajímalo by mě, Ivana Racmanová se ptá, jestli je vůbec správné předělávat Mars k obrazu svému, aby se stal obyvatelným. Takhle jsme už jako lidstvo předělali jednu planetu a začíná sám to vymstívat. A tohle je vlastně úplně super dotaz na závěr. Protože tohle je věcí, na kterou si musí udělat názor asi každý sám. Máme právo na to předělat Mars? Strašně záleží na tom, vlastně, jaký hodnoty v tomhle tomu budete zastávat. Pro nás vědce a vědkyně je důležité to, že pro nás se zmenšuje to okno, kdy my můžeme vlastně Mars zkoumat v té podobě, jak ho vytvořila příroda, než ho člověk začal přeměňovat. Protože dříve či později se člověk na Mars vydá a dříve či později někoho napadne na Mars vysadit živé organismy. Tohle je věc, která se zaručeně stane, protože historie lidstva ukazuje, že vždycky jsme měli nějakou technologii, tak jsme ji prostě použili. A my máme tu technologii letět na Mars, nebo budeme ji mít v poměrně brzké době a budeme mít tu technologii tam vysadit život. A zcela určitě tohle to někdo udělá. Takže pro nás je teďkom jakoby důležitý si uvědomit, že prostě Mars jako do budoucna se začne poměrně významně měnit. A my jako vědecká obec bychom se na to měli připravit a pokusit se tu planetu prozkoumat nejvíc, co to jde, než nám ho vlastně někdo další přemění. Tak jo, tímhle já jsem vyčerpal došlé dotazy. Ještě pardon, koukám. Aha, ještě tadyhle u tohohle streamu naskočil dotaz. Tady Vojtěch Vočadlo se ptá, není možné, že na Marsu došlo k nějakým masivním sopečným erupcím, které by zapříčinily dlouhodobé ochlazení planety. Tohle je velice hezký dotaz. Na Marsu zcela určitě docházelo k masivním sopečným erupcím, během kterých se do atmosféry dostávalo obrovské množství sopečných plynů. Nicméně atmosféra Marsu je vlastně docela tenká, takže v případě Marsu došlo pravděpodobně k opačné situaci. Tyhle ty sopečné erupce nebyly nebo nevedly k tomu, že se planeta začala ochlazovat, ale naopak by vedly k tomu, že se začne oteplovat, protože ten plyn v té atmosféře zvýší atmosférický tlak a v ten moment se vám třeba začne sublimovat voda. Je možné, že by vlastně významné sopečné erupce mohly svým způsobem třeba vést k tomu, že na čas umožnili existenci kapalné vody. Zatím o tom nemáme důkazy, nicméně, jak je tady v tom komentu správně napsáno, ze Země tyhle ty zkušenosti máme a je samozřejmě možný, že k něčemu podobnému došlo na Marsu. Nedávno jsem četl i myšlenku, že u Marsu některé velké impaktní krátery, to jsou obrovské díry, vznikly po fakt velkých dopadech obrovitánských vesmírných bloků nebo šutrů, který se zřítil na povrch Marsu, tak si vemte, že během tady toho dopadu se obrovské množství té kinetické energie toho pohybu se přemění na teplo. Najednou vám do okolí vystříkne, do okolí myslím třeba tisíce kilometrů daleko od zdroje se vám vystříkne láva o teplotě 1000 stupňů, 800 stupňů, že vy vlastně máte možnost zahřát velkou oblast a existují i vlastně myšlenky nebo nápady, že tyhle ty dopady by byly schopný na krátký čas Mars významně zahřát a vlastně umožnit existenci kapalné vody. Tak jo, a to je teda úplně poslední dotaz. Doufám, že jsem teda zodpověděl úplně všechno, na co jste se někdo ptal. Já moc krát děkuju všem, kteří jste nějaký dotaz zaslali. Moc krát děkuju za pozornost. Jak jsem říkal, budeme strašně rádi, když pro nás
Vyfotíte to, co vaše děti nebo vy jste vytvořili z Lega nebo z čehokoliv jiného. Pošlete nám fotografii rakety, kosmické stanice, čehokoliv, co, nebo Marsu, čehokoliv, co je vlastně s tímhletou přednáškou spojený. Rádi bychom je na konci použili. A kdybyste měli chuť a čas, tak jenom hledám ve středu od 13.00. Otevřu si tady správný okno. Tak bude přednáška Pavla Suchana, která se jmenuje s Krtkem astronautem na oběžnou dráhu, takže vesmír úplně neopustíme. Takže když budete chtít, ve středu 13.00 bude další stream, kdy vám další zaměstnanec Akademie věd bude vyprávět o tom, co se u nás v české vědě děje, nebo co se děje třeba i v té vědě celosvětové. Takže ještě jednou moc krát díky za pozornost, mějte se hezky a budu se těšit aspoň takhle virtuálně s váma zase někdy na viděnou. Mějte se, ahoj!